Prezident Petr Pavel promluvil před valným shromážděním OSN v New Yorku. Ve svém projevu mimo jiné uvedl, že si Ukrajina zaslouží mír, který bude uzavřený za podmínek, které bude stanovovat přímo Kyjev. Na místě vše sleduje reportérka Sabina Dračková. Český prezident měl původně svůj projev tady v OSN v New Yorku naplánovaný na 7:00 večerní. Nicméně předchozí státníci trošku protáhli svoje vystoupení. Mluvili déle, než byl stanovený limit, tedy 15 minut. Trošku déle mluvil třeba polský prezident Andřej Duda nebo turecký prezident Erdogan. Dlouho taky mluvil třeba katarský emír. A to zkrátka z toho důvodu, že mluvili o tématech, která jim z geopolitického hlediska, z jejich úhlu pohledu přijdou zásadní. A tak prezident Petr Pavel přišel na řadu až o skoro 2 hodiny později a ten projev, který přednesl, prý se svým týmem připravovali několik měsíců, nicméně pilovali ho ještě včera večer. Nakonec tedy mluvil 14 minut a nějakých 40 vteřin. Do toho limitu se tedy vešel a mluvil o tom, co je z jeho pohledu důležité pro českou bezpečnost a tedy o válce na Ukrajině. K tomuto tématu řekl zejména to, že Ukrajina si podle něj zaslouží mír a to podle podmínek, které požaduje Kyjev, a tedy i prezident Volodymyr Zelenský. Varoval před tím, aby nešlo o nějaký nespravedlivý kompromis nebo o diktát Ruska. Mluvil ale i o jiných tématech světové politiky. Odsoudil například vojenské aktivity Číny v Tajvanském průlivu a bezpečnost podle něj ale ohrožuje třeba i Irán nebo Severní Korea. To, co si ukrajinský lid skutečně zaslouží, je mír. Nikoliv jen ukončení bojů, ale spravedlivý a trvalý mír. A má-li být budoucí mír udržitelný, nemůže být založený na nespravedlivém kompromisu nebo na podmínkách vnucených dobyvatelem. A také nesmí ponechat Rusku naději, že jednou naplní své imperiální ambice. Musí se jednat o mír založený na podmínkách napadeného, nikoliv agresora.